Kámo, to zase dopadne to video, ty vole. Snad to ty lidi jako pochopí, snad to vezmu trošku jako s nadhledem, protože jako nevím. No, bylo to zajímavý. Jsem... Ale takhle mi pro zábavu. Co, jo, co bychom neudělali pro lidi, jo. Samozřejmě. Ok, tak, jo. Tak jdem na to. Čus! Ježišmarja. Ono dělej! Dobrý, to se vystřihne, to se vystřihne. Čus! Pojďte určitě videa. Dneska opět další video, ano a dneska tady budu s Šimonem. Ahoj! No a Matějem. Čau. Ahoj perušky. A my si zahrajeme na SGčkách Medvorsi. Jdeme na to, jo. Jo. Pobé. Medvorsi 11. Musím stavět na byt. Musím. Já budu ho stavět. Já. Ne. Já budu ho stavět, jako ty ponce. Ne. Neber mi ty brotu, Já stavím, pič. Musím skočit. Já si koupil skopeť. Já spadnu. To bude dobrý. To bude dobrý, Andro. Tady spolu se tři skla. Super. Mergo, ty maty. Já hodinu. Ty pedo, my jsme dobí. Jaký je vás oblíbený? Můj je ten červený. Modrej.
Ty prdě, to zkoukal na mutanti nějaké. Ty kakas. Moje je zajímavý. Moje je nejlepší podle mě. To víš, Maulava, ty nešíka. Ne, to já to vlastně. Kakamel. To jsem jí byl. Kakamel. Ten byl dobrý, kakamel. Kakamel byl dobrý. Ten se mi líbil. Jo. Podpady, to tady zabijem. Moje postel, se rozbije to. Moje, já jsem nejlepší. Co to se roz... Co s tím vůbec na umání? To je... To ne... Masakě! Utíká... Utíká tady! Ne, on dělá, ty jsi člověk! Já, Matýňu! Takový... Takový osad, ten já mi jdu. Oh, já mám hrozně moc, se snad. To zabijeme, to vyhájem. Vytvíraj. Já jsem to kročil, jak jiroka král na YouTube. Sušenka, jo. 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 Tři krát hurá. Hurá. Hedwig.